Krásný den, milí diváci. Vítám vás u vámi vyžádaného dalšího dílu s naší milovanou Alžbětkou. Ahoj, Alžbět. Ahoj, Adri, děkuju. To zní všechno moc příjemně, hezky. A já si nevymýšlím. Jak se máš? Teď už klidněji. Celé léto bylo dost náročné, co se týče světelné práce. Byla to docela dřina, ale teď už klidněji. Paradoxně, že mnoho lidí říká, že listopad je pro ně velmi těžký a náročný, a že jim pochodují nervy a energie, ale já odpočívám, konečně. To je dobře, to si zasloužíš za tu velkou dřinu. No, tak uvidíme, co se bude dít dál, a k tomu se určitě dostaneme, protože ty jsi žádala diváky, aby poslali pár otázek, a já jsem na to moc zvědavá. Věřím tomu, že se určitě zeptají na to, co a jak se děje. Určitě. Mm-hmm. Tak můžeme začít? Ale můžeme. Jako první otázka je od paní Danici, která píše, že se velmi těší na rozhovor s tebou, že jsi nádherná bytost a že jsi chyběla, když jsi se dlouho neukazovala v cestách. A na to ještě navazuje otázka od paní Moniky, že tě má také velice ráda a že by se chtěla zeptat, kde jsi celou dobu byla a jak se ti vede. No, já jsem v podstatě ani nebyla moc daleko. Ale jestli, já si myslím, že diváci si poslechli ty poslední dva rozhovory s Markem Gabrielem, a tam říkal o tom, že se chystají velké záblesky a že do konce léta by mělo být hotovo. To znamená, že vlastně lidstvo by mělo být vysvobozeno a tak dále. No ale jak sami vidíme, ještě to není tak, jak by mělo být. V podstatě se zkoušely záblesky jenom lokálně, jak to lidi budou zvládat. Nezvládali to moc dobře, protože tu je nesmírně náročný. V podstatě ten záblesk se koná tak, že vlastně pustíš světlo a tomu člověku, do jeho energoinformační sítě, a tomu člověku spadnou programy. Dá se to nastavit tak, že mu třeba spadnou programy jenom na mentálně emocionální úrovni, nebo dá se jít ještě níž, ale v začátku zkoušeli na té mentálně emocionální úrovni, čili programy myšlení, to znamená bloky v myšlení a bloky na úrovni emocí. No a zjistil, že to je velmi náročné, a kdyby to tak udělali celoplošně, tak by se mohlo stát, že lidstvo nějakým způsobem to nezvládne a že by vlastně se nabůral ten koloběh, kterým žijeme. To znamená, že by přestalo cokoliv fungovat, protože prostě takový záblesk, a to zkoušeli opravdu jenom na čtvrtině člověka, teď nemyslím ten celoplošný, vlastně člověka položí na několik týdnů, ne-li měsíců. Protože prostě to zhroucení, zbourání všech těch programů, který člověk má, je opravdu velmi náročný. Takže vlastně od jara se začalo zkoušet a zjistili, že to nemůžou udělat celoplošně. Sice Gabriel říkal, že prostě to tak bude, nebylo to možné, že by vlastně lidstvu ještě víc ublížili, než by mu prospěli, protože vyřadit lidstvo z provozu, udělat celoplošný záblesk, by mělo velké následky. Takže od toho se ustoupilo, přestože to vypadalo tak, že se tak bude dít. No a teď se chystá jiné řešení, nebo připravují jiné řešení. A sice přestup lidstva do 4D bez záblesku. Samozřejmě tam nemůžou všichni, budou vlastně dva paralelní světy, 3D, čili lidi, co jsou zvyklí žít v hluboké dualitě, ve hmotě, protože ještě mají hodně bloků, a někteří ještě silnou karmu, a někteří, kteří už tu karmu mají odžitou a v podstatě už jim jde jenom o bloky, tak by mohli být přestoupený do 4D. To se celé léto připravovalo, stále se ještě připravuje a v podstatě začne za chvilku se praktikovat. Bude zajímavé to pozorovat, a já si myslím, že když bude třeba to nějakým způsobem vykomunikovat, okomentovat,
protože to bude proces. Velmi taky náročný, ale já doufám, že už konečně úspěšný. Samozřejmě, že tu máme zase zpoždění, že podle mnoha předpovědí to už mělo být letos, kéž by se to tak stalo a podařilo, uvidíme. Nicméně, čili záblesky, od těch se odstupuje maximálně lokálně, určitě ne celoplošně, a přesun lidstva nebo lidí, kteří na to jsou zralí, to 4D. Takže to je úplně jako nejnovější novinka a proto jsem moc ty poslední měsíce nefungovala, protože jsem byla vytížená extrémně a nebyla jsem sama. Mě nás opravdu hodně těch světelných pracovníků. Tak jsem byla tak vytížená, že jsem neměla vůbec kapacitu. To si dovolím až teďkom, teprve. Alžbětko, myslíte si osobně, že se vyplní něco ze slov pana léčitele Petra Davídka? Předpovídal krásně, že by se měly stát krásné věci v roce 2023 a už je skoro konec roku a dějí se samé hrůzy. Adriánko, Petr Davídek, často jsem na něj si vzpomněla, ten se asi obrací v hrobě, protože říkal, že nejpozději do roku 2023 se stane to, co se má stát, to znamená vysvobození lidstva, samozřejmě jako vždycky tady na Zemi, to je s obrovským zpožděním, právě protože jsme tak obrovsky heterogenní skupina, že tady máme různé úrovně bytí. Někdo, jak jsem říkala už mnohokrát ve svých rozhovorech, že někdo je teprve na začátku, je to mladá duše, ještě k tomu hodně zatížená, někdo už je stará duše a v podstatě téměř bez karmy. A teď pomož, nebo nastav stejnou metodu oběma těma různým úrovním. Je to opravdu těžký, čili zkrátka a dobře. Chtěli tento rok nás vysvobodit pomocí záblesku. To, jak už jsem řekla, to se nezdařilo, to nebylo možné, tak já věřím tomu, že by to mohli s velmi odřenýma ušima stihnout, lidstvo posunout do 4D do konce roku. Když se to nepodaří, budeme trpěliví. Víme, že ta snaha tady obrovská nám pomoc, protože my to sami nezvládáme. Ten nepřítel je tady velmi silný a my jsme, většina populace je velmi slabá, velmi manipulovatelná a manipulovaná. Čili zkrátka dobře, já věřím to a doufám v to, že se to podaří ještě tento rok. Když ne, tak budeme v klidu, protože se to podaří brzo. A pracujeme všichni na tom velmi intenzivně. Jak tam nahoře, tak tady dole. Takže je to vlastně dobrá zpráva, že s námi mají ti ze zhora soucit. A my musíme mít obrovskou trpělivost. Můžeme tomu nějak pomoct? Jako my diváci, my jako lidé, abychom měli plynulejší přestup do 4D? Nepropadat panice, nepropadat strachům, být v sobě, nenechat se tak moc ovlivnit všemi těmi ději venku, a jsou to zprávy z médií, které nejsou vůbec veselé. A jakkoliv prostě být v sobě, uvnitřněný, uzemněný, být sám sebou. Jarda Kugler píše: Ahoj všichni, moc vás zdravím. Rád bych se zeptal, jak se Alžbětce vede, jak vnímá dnešní úspěchaný svět. Vnímá ze své perspektivy, že každý si tvoří svoji realitu a každý ji má trochu jinou. PS, moc mě mrzí, že už vás nemůže moje firma podporovat, protože následky covidových opatření nám je celou zlikvidovaly. Co se týče firmy, to mě moc mrzí. Chápu to a dokážu si představit, že hodně takových těch dobrodinců během covidu takzvaně zařvalo. Nicméně děkujeme za to, že jste nás, nebo že jsi nás podporoval do dneška, nebo do nedávna. A co se týče toho, jak já vnímám dnešní úspěchaný svět, on nebude pomalejší. A myslím, že už jsme se s tím smířili, nebo já se s tím už roky smířuju, že to nebude pomalejší, že to bude rychlejší, ale že to budeme lépe zvládat, ten úspěchaný svět. A když je nejhůř, tak ta příroda, která má svůj klid a svoje kouzlo, tak to nás vždycky sklidní. A nebo ponoření se do sebe. Pan Marek píše: Dobrý den, rád bych se zeptal, jak je možné získat zpět svou duchovní sílu. Děkuji. Ta duchovní síla nikam neodešla. Maximálně se může stát, že naše vědomí je dočasně zamlženo, ať nějakými vnějšími faktory nebo vnitřními, že si něco řešíme a máme takzvaně odblok,
nebo nějaký jiný formy očisty. Takže když bude moc chtít, tak se s tou duchovní sílou znova může začít spojovat, nebo vy se s tím znova začnete spojovat. On v podstatě každý, všichni jsme si to zažili, že na chvilku jsme odpojení od své síly, od svého napojení, já tomu říkám vždycky napojení na sebe, nebo napojení tam nahoru. Takže vrátit se k tomu, snažit se o navázání kontaktu se sebou, se svou silou, ono to tam je to tam neustále, a nikdy to nezmizí, naopak se to ještě může navyšovat, jenom se nebát se k tomu vrátit. Nikdy to stojí úsilí, protože právě, že si něco řešíme a to nás nějakým způsobem oslaví nebo rozhodí, ale je to tam stále. Já mám dokonce, Alžbětko, pocit, že v předešlém rozhovoru Nové informace 3 si zmiňovala velmi podrobný návod, jak se vypořádat se svými bloky, jak se pro to rozhodnout. Takže to možná je taky ta cesta k tomu a ten návod tam pro vás je. Jo, vidíš to? No. Paní Zlatice se ptá, máme pomáhat změně a co když děláme, co se dá, ale ta změna stále není. Například já mám už po 50, chtěla jsem si najít lepší práci, která by mi více vyhovovala časově i finančně, ale ne a ne ta změna přijít. Musela jsem se vrátit zase zpátky do starého. To starý jsem přijala, pochopila, ale chci začít žít už nový život. Jako by to bylo zakleté. Jaký na to máte názor vy? Děkuji. Já tomu moc dobře rozumím. Já si myslím, že každý to zažíváme v různých svých situacích, ať je to v práci, nebo v rodině, nebo ve vztazí, kdy už bychom chtěli něco ukončit a začít něco nového a ono to nejde. Tak někdy buď máme ještě vydržet a chvilku počkat, než to do sebe zapadne, než se ty synchronicity krásně spojí a zvednou se a začnou pracovat v jiném levelu nebo v jiný jakoby naší budoucnosti, prostě v jiných energiích, tak buď někdy zase naopak je třeba, aby jsme tomu pomohli. Že čekáme, až to přijde. A ono, vždycky moje babička říkala, ale ono to nemá nohy, musíš tomu jít sama vstříc. Takže to čeká, až my pro to uděláme víc. To znamená, že se víc budeme snažit. Že třeba naším úkolem je najít sobě víc odvahy. Přestat se bát, všechno staré pustit. I to takhle může být. No a některé věci čekají na novou situaci, která nastane právě, jak jsem před chvilkou mluvila o tom, posunutí do 4D, kde to bude snáš a trochu jinak. Takže je na vás, jestli to je ten první případ nebo ten druhý, zvažte to. A když vyzkoušíte do toho dát víc odvahy, víc energie a on to přesto nebude, tak to znamená ještě chvilku vydržet, vyčkat, než ty dvě osudové situace se propojí a do sebe zaklesnou, čili nastane ta synchronicita. Jak jsi i předtím říkala, trpělivost růže přináší. Ano, ale zase někdy je dobré vědět, má být ještě trpělivá, anebo už mám něco pro to udělat. Chce to velkou intuici a vnímat své vedení, které ti vnukne, teď holka nebo kluku s tím opravdu začít něco dělat, protože my chceme vidět, že do toho dáš všechno. A jindy zase řekne, sklidni se, vyčkej, ono to za chvilku samo naskočí. Jak vidíte, vnímáte novou nejmladší generaci 0 až 15 let, děti narozené po roce 2008? Děkuji. Také paní Zlatica. Budeme asi ještě překvapení, co všechno v sobě nesou, ale určitě v sobě nenesou ty prastarý karmický vzorce, až na pár víme. Někteří ještě se teda jsou zacyklený v prastarý karmě, ale jinak jsou lehčí, mají jiné vzorce, daleko jednodušší, svižnější. Čili to dobré na tom je, čím mladší generace, tím míň prastarých vzorců má, čili tím rychlejší evoluce. A teď záleží na celém tom vývoji nebo celém tom společenském nastavení, na jakou stranu se dají a jestli se dají na straně inteligence, čili na stranu jenom technické civilizace nebo těch technických vymožeností, anebo jestli půjdou nějakou cestou středu, anebo naopak, jestli budou chtít podpořit na maximum planetu a chtít
tu umělou inteligenci nebo prostě vůbec tu technickou evoluci propojit s přírodou a s planetou. Na to jsem sama moc zvědavá, ale teď to vůbec není otázka číslo jedna nebo problém číslo jedna. Planeta má úplně jiný problém, jak vůbec to lidstvo dostat ze spáru toho temného systému. Takže to momentálně není aktuální téma, ale těším se na to, aby to hodně zajímavý. Paní Magdalena píše: Dobrý večer, již několik let sleduji vaše vysílání Cesty k sobě a bylo mi to už mockrát přínosem. Ráda bych se zeptala, jestli má Alžbětka sama zkušenost s metodou RUS, nebo RUS, nebo jaký vnímá. Pro mě samotnou je to momentálně v procesu zkoumání a tak by mě zajímal váš postřeh. Moc děkuji a přeji krásné podzimní dny. Magdalena. Těch metod je X. To je jedna z dobrých metod. Jsou lidi, kterým to může velmi vyhovovat. Obzvlášť rozumoví lidi, to znamená, že spíš fungují na mužský princip. Těm to může velmi vyhovovat, někomu zase vyhovují konstelace. Čili vyzkoušet a pak si říct, jo, to mi moc pomohlo, anebo už se tam nevrátím, prostě není to můj šálek kávy. Těch metod je moc. A většinou tak nějak poslouchat svoji intuici a vyzkoušet to. Některé metody, když se vyzkouší, tak je to velký zásah do života. Třeba jenom holotropní dýchání. To není jenom o tom vyzkoušení, to už je o velkém zásahu. Ale jsou metody, které jsou takový méně invazivní a buď nám vyhovují, nebo ne. Každopádně všechno, co nás posune na cestě k sobě, je dobrý. Dobrý den, jakým způsobem nebo jakými způsoby se spojujete se svou duší a andělskými bytostmi? Byla bych ráda, kdybyste mohla uvést nějaký praktický návod. Také by mě zajímalo, jak co nejlépe čelit toxickým lidem a negativním událostem v našich životech. Děkuji, Aneta. Já jsem to hodněkrát už vzpomněla, že v podstatě pro mě je nejdůležitější být sama ze sebou spojená a já sebe vnímám jako duši. Takže stačí zavřít oči, být v klidu a zavolat svou duši, spojit se se svou duší. A nikdy třeba to hned nevnímáme, nebo ona taky hned nepřijde, protože nebo se neobjeví, neprojeví, spíš neprojeví, protože musí nějakým způsobem se dostat přes ty naše filtry, přes ty naše bloky do našeho vědomí. Takže když se to nepodaří poprvé, zkoušet to tak dlouho, dokud nenalezeme nebo se nám nepodaří se spojit sami se sebou, pak samozřejmě duchovní vedení, to je stejně důležitý, protože v podstatě on nás tady chrání, vede a dohlíží na nás. Čili je to o té vůli umět se sklidnit, ponořit se do sebe a vydržet. Nenechat se odradit nad poprvé, že to nefunguje. Vydržet a tak dlouho zkoušet, dokud to nedokážeme, nedosáhneme. Ale jak jednou se to prorazí, tak pak už se to jenom lepší. Takže pracovat na sobě a ponořovat se do sebe a volat, ladit se na sebe, volat sama sebe. Dobrý den, paní Šorfová. Viděla jste akci na Blaníku s Radkem Wolfem? Mně se to zdálo hodně silné a důležité. Vycítila jsem, že paní Blochová to možná tak nevidí. Jak to vnímáte vy? Plánujete také nějakou takovou práci, kterou bychom mohli svou účastí podpořit a postavit se těm obrovským temným atakům na naši zemi? Jste sluníčko, díky za to, co děláte. PS. Krásné silové místo je i Tetín. Třeba po vzoru slovanských kněžek nějakou energetickou práci tam. Ivona. Moc hezky to paní napsala. Já s tím souhlasím, každá silová práce je dobrá a důležitá. Já jsem dříve takové akce měla. Bylo často na Okoři, na Vyšehradě a na jiných místech. Teď spíš pracujeme v ústraní a jsme užší skupina, protože už prostě víme, co a jak. Už neztrácíme čas tak nějak, než se všichni naladí a to stojí hodně energie. Teď už prostě pracujeme záměrně, ale stýská se mi potom, mě to moc bavilo, pracovat s většíma skupinama. Nicméně takové akce jsou vždycky dobré. Prostě já bych to podporovala od rána do večera. Všechno, co můžeme udělat pro planetu, pro společnost, všechno dobré je dobré prostě.
Alžbětko, stalo se někdy, že někdo třeba vědomě nebo nevědomě zneužil tu energii, která se pozbírává? Protože v určitých komentářech, třeba na sociálních sítích, někteří lidi tyhle hromadné akce nepodporují nebo naopak píší, že nevěří tomu, kam ta energie potom jde. Jaký na to máš ty názor? Vždycky záleží na tom, kdo to vede, pod kým je to, pod jakou záštitou to je. A záleží na tom, jaký tam je záměr. Samozřejmě jsou i skupiny, které můžou tu energii zneužít. Já teda s tím zkušenosti nemám, ale vím, že to existuje. Nicméně pak jsou takový škarohlídi, kteří mají na sebe nebo v sobě něco úplně nepozitivního a tak místo, aby to podpořili, tak sami to negují. To už je ale problém toho člověka, ne té skupiny, která se snaží někam poslat pozitivní energii, něco někde posílit, nějaké silové místo nebo zvýraznit pomoc, kde se dá. Čili já myslím, že intuitivně lidi sami vědí, kdo se snaží, kdo má dobré srdíčko a komu jde o nějaký lepší záměr, tak ať se přidají k těm skupinám. A každému vyhovuje někdo jiný a něco jiného. Čili to, co může vyhovovat se mnou někomu, tak vůbec někomu jinému nemusí. Čili to je o mnoha faktorech. Pan Roman se ptá, jestli bude zase nějaké srandovní vysílání s Maruškou Šorfovou, protože ty si v minulém rozhovoru zmiňovala, že na tom není moc dobře, že po covidu se jí přitížilo. Tak jak je na tom vlastně teď? Už je jí líp? Já bych moc ráda řekla, že to je v situaci, jako bylo před covidem, ale ono to tak není. To tělíčko její dostalo hodně zabrat a vlastně málem tady už mezi námi nebyla. A jenom za velkého úsilí se tady udržela. Nicméně už vlastně jsou to 2 roky, dostává se z toho, ale tak, jak na tom byla před covidem, bohužel není. Jak říká sama moje máma nebo Maruška, jak vy říkáte, humor došel. Nicméně možná se podaří něco málo humoru, protože ona má zase ty své mimozemšťany a má s nima svý zážitky a zkušenosti. Říká, mami, tak aspoň předej, vždycky je to v humoru, tak předej tvý setkání s mimozemšťany. Říká, no tak já myslím, že bychom to mohli zvládnout aspoň 4 hodiny natočit. To, co prožila ty poslední 3 roky během setkání s těmi svými, jak ona říká, mimouši. Tak to už se moc těšíme. Jo, ale myslím, že spousta lidí se od covidu úplně z toho nesebrala, neprobrala a ty následky na těle jsou znát. To tělo dostalo nesmírně zabrat těmi viry. A nejenom tělo, i psychika. Měli by nahoře nějakou radu, jak se z toho můžeme rychleji dostat nebo zregenerovat? Určitě detoxikace, ať jsou to bylinky nebo homeopatika, jakkoliv jinak. Určitě vitamíny, minerály, posilovat hlavně vitamin C. Dobrá mysl, hodně pohybu a samozřejmě hodně přírody tím pádem. Nicméně ono se to líp regeneruje ve věku, když je člověku 40, 30, 50, ale je už 78 a to tělíčko dostalo tak zabrat, že potřebuje daleko díl času. Tak držíme moc palce. Určitě, vyřídí mi to. Eva, naše Evička, se ptá, jak jsi si nejraději hrála, když jsi byla malá? Božinku, to je roztomlý, to mi teda ještě jinak nepoložil tu otázku, ani já sama sobě. Já jsem každopádně byla docela veselý a temperamentní dítě. A nežili jsme moc velkým přepichu, takže hračky byly takový jednoduchý a mě to stačilo. Já jsem si vyhrála v podstatě se vším a nejradši jsem si hrála se zvířátky v přírodě. Já jsem přitáhla domů všechno možný od holuba. Jsme měli doma holuba, chudáka. Já si pamatuju, jeli jsme na dovolenou do bývalé Jugoslávie. Tam jsem viděla zraněnou želvu, tak jsem to přitáhla do stanu. Prostě všecko, co mělo nohy, křídla a co bylo zraněné, tak já jsem prostě opatrovala, ošetřila. Já si nejvíc asi vyhrála v přírodě se zvířátkama, to jsem milovala. A já si pamatuju, za mýho dětství jsme jedli šťovíky a kukuřici z pole a my jsme si v přírodě vyhráli neuvěřitelně. Takže pro mě
nejkrásnější dětství bylo u babičky na venkově, kde prostě byla kadibutka na zápraží u hnoje a kde prostě zvířata v chlívu byly hned vedle stavení, takže to procházelo někdy i kuchyní, když byla zima. Já jsem byla nejšťastnější a mně se to nejvíc líbilo, protože zvířátka byly hned vedle, já jsem to všechno pořád pusinkovala, mazlila se s tím. A do dneška miluju přírodu a zvířata. Takže asi jsem si nejvíc vyhrála v přírodě. Já jsem chytala čmeláky, všechno jsem vždycky opusinkovala, pak jsem to pustila. A lidi, co jako na to moc nebyli, tak se říkala, tak to teda je už na mě trochu moc. Včelu a pusinkovala. Prostě vždycky jsem milovala přírodu. Takže já jsem si asi nejvíc vyhrála takhle a samozřejmě panenky jsem taky měla a to už bylo pro mě nudnější takový. Něco jsem jim uvařila. Asi se to nedalo jíst. Jako dítě. Ale nejvíc jsem si asi vyhrála v přírodě. To vlastně od jara do podzima. To jsem byla šťastný dítě. A já jsem byla docela i takhle šťastná dost. Ty jsi vyprávila i o slepičkách, že jsi je měla moc ráda. Jestli to můžu vzpomenout, aby se diváci trochu pobavili. Babička si nechala přivést brojlery, to jsou takový ty velký kuřata, vypadá to jako slepice. A oni, jak byli z chovu, tak neuměli moc chodit. A mně se to jako dítěti hrozně líbilo, protože já jsem to nosila, jsem to takhle vzala, protože oni z té prase učili chodit, jak byli ve velkochovu. Tak jsem to nosila a to bylo v 80. letech. Ne, v 70. jsem byla ještě malá. Tak v 80. A když si babička nedívá, já jsem si sebou vzala do postele tu slepici, toho brojlera, tam jsem se s tím mazlila. A když babička ji hledala, tak já jsem ji schovala pod peřinu. Tak si dokážete představit, jak to tam vypadalo. No, já jsem byla takový milovník zvířat, no. A to je dobře. Jo, je. A do dneška to tak je. Tady. Všechno, co se mihne v zahradě, tak to já miluju a pozoruju. A mám na to štěstí obrovský, že zvířátka přede mnou neutíkají, že ty setkání s nima jsou někdy pro mě nejvíc. Já mám tolik příběhů se zvířátkama až úplně neuvěřitelný. A to necháme na jindy. Určitě. Paní Alžbětko, pozvala byste opět na rozhovor paní Zdeňku Blechovou? Ptá se Žaneta. Určitě pozvu ráda. Jak jsem teď moc nefungovala, tak vlastně teprve teď začínám pozývat staré dobré známé v cestách, tak určitě ji pozvu. Kdy se Alžbětce otevřelo vnímání, jak se s tím vyrovnávala, ptá se paní Iva. To jsem taky mnohokrát vzpomínala. Jestli to nevadí, ono to je docela na díl, tak myslím, že to bylo 2 rozhovory nazpátek. Minulý ne, předminulý. Jak jsi tam vyprávěla o studiích v Německu? Ano, ano, ano. Mám pocit, že to byly nové informace 3, ale když tak vám to upřesníme pod videem. Znáte své minulé životy a jestli ano, který vás nejvíce posunul do života, který je teď, Martina? Je to teda paradoxní, ale když jsem vlastně začínala na sobě pracovat, to bylo ještě právě v tom Německu, tak jsem začínala minulýma životama, naučila jsem se metodu. Měla jsem teda úžasnou učitelku v Německu, ta byla prostě neuvěřitelná. A ona učila metodu Karla Gustava Junga, což mě nejvíc vyhovovala. A naučila nás to, abychom měli takový výcvik, abychom nejdřív začali u sebe a naučili se dělat regrese na sobě a pak teprve na klientech. Tak to mi taky ze všeho nejvíc vyhovovalo. Tak si dokážete představit, když jsme se tu metodu učili jako budoucí lektoři, jak to tam vypadalo. Rozmlácený nábytek... Žáci lezli po stropech, protože vlastně si otevřeš nějakou bolest vnitřní a teď vlastně nemáš vedle sebe toho terapeuta, jsi sám ze sebou. Ty jsi ten terapeut, ale i ten klient, jo. Takže dneska, do dneška ještě vzpomínám na to, jak ten výcvik vypadal, že jsme to ale naštěstí všichni přežili. Ona byla sama na celou tu skupinu, klobouk dolů před ním, a ještě jsme se učili horotropní dýchání a tam teda měla výborný výcvik. To jsem nikdy nepraktikovala, to je velmi nebezpečný, protože nikdy nevíš, když to nevedeš vědomě, co se tam může otevřít a ono to je takový hodně silný. Tak jsem zůstala v těch regresích. No a takže vlastně jsem se naučila na sebe dělat regrese a tím jsem začala.
A to nebylo vůbec veselý. A ještě méně veselý pro mě bylo, že jsem neměla s kým konzultovat, protože vlastně na studiích ty studenti měli úplně jiný starosti, než se mnou konzultovat mý minulý životy. A někteří tomu ani moc nevěřili. Takže to bylo hodně náročné. A to byly příběhy, že jsem měla hodně inkarnací, dost inkarnací. Prošla jsem si vším možným, úplně vším možným, hezkým i méně hezkým, i hodně ošklivým. A jenom jsem se modlila, abych to přežila. Říkám, tak ještě jedna regresa, půjdu do blázence, už se přihlásit, ať si mě tam vezmou, protože už to nestačím zpracovat. Samozřejmě tu intenzitu jsem si určovala já, to mi nikdo neurčil, já jsem docela jako chtěla hodně o sobě vědět, ale ten bonus na tom byl, že jsem skončila ty ošklivý nebo ty negativní, až tak jsem potom mohla dělat, nebo tak nějak mi bylo přáno a dáno, abych si otevřela ty pozitivní. Tam, kde jsem prostě se měla dobře, byla šťastná, nikdo mě nezabíjel, prostě takový hezký životy. Těch bylo teda mnohem míň, protože já jsem většinou byla taková neposlušná, odporovala jsem systému, ať byly jakýkoliv. Většinou jsem zakládala nějaké skupiny, které byly protisystémové, ať to byly Kataři nebo Koptové a podobně. Dlouho jsem většinou nežila, protože tenkrát se to neřešilo, že ti někdo upozornil, že ti prostě vypli YouTube, anebo že ti vypli Facebook. Tenkrát to bylo, že ti prostě vypli úplně, takže ti hodili se skály, nebo ti narazili na kůl. Takových životů bylo hodně. A když jsem se tím probrala, prodrala, tak až ty poslední životy byly takový klidnější, že už jsem věděla, že neprorazím hlavu zdí a že ani s malou skupinou to tady nedáme. Takže jsem takhle dělala regresi sama na sobě a ta jungiánská metoda mě přišla nejrychlejší, nejlepší. A pak, když jsem sama dělala regresi s klientama, tak jsem zvládla s jedním klientem třeba za hodinu dělat 3-4 regrese, když byl teda samozřejmě výkonný klient. To znamená, že byl citlivý, a mohli jsme dělat hodně práce. Ne každý je citlivý, takže s někým to bylo tak na hodinu jedna regrese a ještě jsme byli všichni udejchaný. Tak asi takhle. Teď jsem to trochu dala do té veselější formy, ale regrese není vůbec žádná legrace. Většinou se topíš v prastarých těžkých energiích, které jsou plný traumat a bolesti. Dobrý den, paní Alžbětko. Zajímalo by mě, zda a nakolik sledujete současné politické dění. Děkuji za odpověď, mějte se pěkně, Hanka. No, sice na to nevypadám, ale já politiku sleduju, protože chci být uzemněná v obraze a sleduju teda bohužel i mainstream, protože prostě sice je to taková iluze a je tam hodně nepravd, ale to je svět, který nám neustále předkládají a v kterým jako bychom měli žít. Takže já se snažím sledovat všechno. Velký iluze, ještě větší iluze, i pravdy, polopravdy. Snažím se být v obraze, protože prostě jednou tady žijeme, jsme tady ve hmotě, v těch skafandrech, jak vždycky říká Ríša Stříbrný, čili v těch tělech, tak se snaží mít přehled, i mainstreamový přehled. A Alžbětko, jestli se můžu zeptat, jaký na to máš teďka názor, co se děje na politické scéně? Protože se tady objevují mezi duchovními dva tábory. A i v komentářích můžeme právě číst, že někdo říká, že to máme ignorovat, že to vlastně zanikne samo. Někdo naopak, že to máme prorazit, že se to máme věnovat. Jaký na to ty máš názor? V podstatě čím více blíží nějaký zlom, změna, paradigma, systému, tak o to víc ten starý svět se bouří, o to víc on se snaží zničit a o to víc potřebuje naši energii, protože si chce nějakým způsobem ještě nakonec nastřádat, získat. Čili ono se jakoby přiostřuje. A teď my neustále musíme balancovat mezi tím, kam máme dávat energii a kam ne, protože na druhou stranu ono není dobrý přicházet extrémně o energii, když se zlobíme na naši vládu, která dělá neuvěřitelné věci. To já ani nebudu komentovat tím, že vlastně destruuje, ať je to školství, ať je to zemědělství, ať je to venkov,
ať je to zdravotnictví, prostě jakoby něco je řídilo, co nejvíc poškodit na poslední chvíli. Jo. A to není jenom o našem státě, to se děje celoplošně. Jo. Takže na jednu stranu to člověka bolí, když vidí, co se tady poškozuje a ničí. Na druhou stranu nám nezbývá nic jiného, než držet ten střed, aby nám tam neunikalo tolik energie, ale zase nebýt toho stejný a mít aspoň trochu přelet o tom, co se děje. Samozřejmě nikdy si postěžujeme, ale tam nejsou nějaké velké úniky energie. Čili držet střed a přesto být ve střehu a být plně vědomý, to je velmi těžké. Ale každý tady máme nějaký svůj úkol. Jo? Já mám svůj úkol, ty máš svůj úkol. Teď jsou tady lidi, kteří mají úkol ty lidi probudit víc a víc nabudit, aby nebyli lhostejní, aby jim to nebylo jedno, co se tady děje. A někdo zase má úkol vyvažovat, harmonizovat společnost, protože třeba někteří už jsou moc nabuzení a vyvolávají agresi. Ono to vůbec teď není jednoduchý. Ta situace je tak komplikovaná, že držet střed je to nejlepší, co můžeme, být vědomí a držet střed. Vyvažovat i sám sebe. Nepropadat panice, protože někdy to fakt vypadá panicky, co se děje ve světě. Mít nadhled, ale přesto nedělat, že se nás to vůbec netýká. Jo. Je to náš život a my ale nevíme přesně, kdy se to změní, kdy to se úplně překlopí. To může být zítra, může to být až za měsíc a může to být třeba až za rok, protože jsou komplikace. No, to vůbec není jednoduchá situace, který žijeme. Teď já vím, že třeba, kdo by mě poslouchal někde z mainstreamu, tak říká, ta ženská je úplně bláznivá, co to tam mele. Já ji vůbec nerozumím. Takových lidí tady je většina. A spousta lidí zase jsou zase v druhém extrému. Oni jsou někde už 5D a už říkají, že tady prostě je ráj na zemi. To taky tak není. Jo? Prostě ta 3D realita je taková, jaká je. To znamená nesmírně náročná. Vyhrocují se city, pocity, emoce. To všechno je vyhrocený. A samozřejmě ta negativní strana z toho těží. Má z toho svůj obrovský prospěch. Čili držet se ve středu, vyvažovat své emoce, ale být plně vědomý. No. A to je pěkně těžký úkol. To je výzva. To je výzva. Dobrý den, máte z něčeho strach? Ptá se paní Marta. Tak nedávno jsem zrovna měla strach. A to je takový asi přirozený v té naší práci, že se to nepodaří ještě letos. A to teda jsem říkala, že by mě to hodně mrzelo. Teď jsem ten strach pustila. Já vím, že se to jednou podaří, že ten zlatý věk nastane, že se to tady překlopí. Ale ty stavy úzkosti byly obrovský, protože všichni do toho dáváme maximum. Ale víme, že to tady je moc těžký a že ty klacky, které jsou všem házeny pod nohy, ať nahoře nebo dole, že prostě to musíme překonat a vydržet a nevzdát to. Tak jo, tak třeba takovýhle strach. A taky jsem měla strach, protože covid taky se podepsal na finanční situaci k sobě, jako nás, tak to byl takový strach, který asi by potkal všechny. Jsem si říkala, hlavně, abychom to ještě ufinancovali, protože tu podporu, co jsme mívali dříve od našeho mecenáše, tu jsme ztratili, to prostě není možný, protože on prostě během covidu dostal docela ránu finanční, takže i to jsem přemýšlela, ustojíme to, udržíme to ještě, tak se snažíme snižovat náklady, že jo, pracovní, ale nechci, aby se to na vás podepsalo, tak jestli na nás diváci budou s láskou vzpomínat a budou nás podporovat dál, budeme moc rádi, tak i s tím strachem jsem se prala, jestli se nestane, že já to tady budu muset zavřít, protože nebudu mít na režii cest. Zatím dobrý. Držíme se. Teď jsem šla z kůží na trh. Doufám, že toho nikdo nezneužije.
A teď zase půjdu z kůži na trh já a já ti chci moc poděkovat za všechno, co děláš, jak pro nás, pro tým, tak i pro diváky, protože je to obrovská dřina, kterou jen tak někdo nevidí, energeticky všechno držet, řídit celou tu firmu, celý ten tým. A my jsme hrozně moc vděční a jsme rádi, že tady s tebou můžeme být a že tady pro tebe můžeme být. A diváci, mám pocit, že taky jsou vděční, že i přes veškerý úskalí, kdy jsi prostě říkala, že to už třeba nezvládneš udržet dál, že jsi to nevzdala. A fakt ti moc děkujeme, protože všichni děláme, co můžem a ty do toho dáváš úplně všechno. A to taky díky vám, že jste úžasné bytosti, úžasní lidi. A vždycky ta představa, když vás vidím, jak se vracíte do systému pracovat, mě tak ochromila, říkám, já to nemůžu udělat, já prostě to tady nemůžu rozpustit. A tak radši natočíme video a poprosíme diváky, aby nás nezapomněli podporovat. Aby vás nezapomněli podporovat, protože vy z toho žijete. A potřebujete mít na rohlíky, na nájem, na svůj život. Takže vy jste mě drželi nad vodou. To není jenom o nás, to je i o technice, o nějakém provozu, o nějakých poplatcích za internet, za různé další věci, které třeba nejsou vidět, ale je to obrovský kolos a stojí to docela dost peněz. To jo. To jsou jenom 100 000 za provoz studia ročně, za elektřinu. Takže ti moc děkujeme. Já vám taky. Za váš tak úžasný tým. Za veškeré informace a za všechny hosty. A ještě jenom dodatek, pokud by vás zajímalo téma strachu, tak docela podrobný návod od Alžbětky je zase v rozhovoru Nové informace 3. Takže se tam můžete podívat, my vám pod video dáme přímo čas, kde Alžbětka popisuje tři možnosti, jak se s tím strachem můžete vypořádat. Jsem také toho názoru, že když nám nebude pomoženo, nemáme šanci se z toho dostat. Když ne paprsek světla ani Gaia nezasáhne, tak co teda může lidem otevřít srdce a mysl? Děkuji, Eva. Nám musí být pomoženo. My jsme na tom tak špatně. Vlastně Atlantida skončila tím, že vlastně ji ponořili, potopili, prostě protože ta civilizace už byla tak zdegenerovaná. Tak vlastně nějakým způsobem prosáklá viry temnotou, že už si nebyla schopná pomoct a my na tom nejsme o nic líp. Já nechápu, že to nikdo nechápe, že jsme na tom tak špatně, že si už sami nedou. Je tady pár těch silných osobností, které prostě se osvobodili, který nějakým způsobem vidí a vnímají, co se tady děje, ale to je pár jedinců. Ale ta většina, možná, já nevím, 80%, a to jsem ještě hodně velkorysá, lidstva, je vůbec ráda, že přežívají, nemají vůbec na to kapacitu ani prostor řešit nějaké světelné věci a 5D, vůbec ne. Čili pokud nám nebude pomoženo, tak se tady nic nezlepší. A nebo by to bylo na hodně, hodně dlouho a to si stejně nedokážu představit. Čili ta naše civilizace je v tak strašném stavu, my jsme tak zavěrovaný a tak ovládaný systémem a to je jedno, jestli do toho patří, ať jsou to vlády, čili vnější viditelné manipulace nebo prostě negativní struktury, anebo skryté, ty jsou ještě horší. Ty, které nevidíme fyzicky, které jsou někde v pozadí a řídí ten náš život. Prostě, a oni, nejhorší je, že vlastně to negativní, to temný tady převládá. Kdyby to bylo obráceně, tak si pomůžeme. Kdyby tady třeba ze 40% to tady ovládalo temno, ať jsou to nějaké skupiny temný, skrytý nebo i viditelný, a ze 60% dobro, není co řešit, my bychom to zvládli, dostali bys. To je jako, když máš nemocného. Někoho prostě tak ochromí rakovina, že není schopen si pomoct, musí jít ať na chemoterapii nebo jakoukoliv prostě formu pomoci musí přijmout. A někdo třeba má jenom kašel a rýmu, tak se z toho vyléčí sám. A my jsme v takové fázi, že jsme těžce nemocní tady. Jsme tady zavirovaný, obklíčený systémem, který pro nás nechce nic dobrýho.
Pro sebe ano, pro nás ne. Čili když nám nebude pomoženo, tak se z toho nedostaneme. A měli jsme vlastně podobně skončit jako ta Atlantida. Jenom na základě všech možných prozeb a milostí stále ještě žijeme a neděje se to, co se ve všech možných předpovědí mělo dít. A to je jedno jakýkoliv jasnovidec, cokoliv tragického a traumatického předpověděli, tak doteďka se ve velkým nenaplnilo. To jenom proto, že máme obrovskou ochranu, spousta, nebo těch pár jedinců, kteří tady velmi vyprosili lepší život na planetě, lepší osud lidstva, tak díky tomu se nenaplnily všechny ty strašné předpovědi a díky, jak prostě je to obrovská milost, kterou jsme dostali, ale stále to ještě vůbec není na normální důstojní žití. Prostě lidi, kteří jsou na tom velmi dobře a jsou citliví, tak pro ně to není důstojný život tady. Čili zkrátka a dobře potřebujeme pomoc. A to je tvrdá realita, ať si každý říká, co chce. To je prostě realita. Kdyby to bylo opačný poměr, 40 na 60 nebo 30 na 70, pomůžeme si sami. Bez debaty. Ono je to ale bohužel v opačným poměru. Cítím teď některé diváky a jejich otázku v hlavě. Můžeme my tomu nějak pomoct? Určitě. Na maximum. Základ je pracovat na sobě, protože čím ty si dál, tím líp vnímáš a poradíš si s problémama venku, tím víc svítíš, záříš, si silnější osobnost. Takže čím míň bloku má člověk, čím míň programů, tím je lepší, silnější a větším přínosem pro sebe a pro společnost, pro svoji rodinu, pro společnost. Protože on vidí, co je, protože už je sám do velké míry uzdraven, tak vidí, co je zdravé, co ne. Určitě, tak to je obrovská pomoc. A samozřejmě neustále pomáhat druhým, probouzet se. A teď ale zase, čím my jsme víc dál, tak tím líp pomáháme druhým. Já se pamatuju, když jsem začínala, tak jsem chtěla za začátku změnit celý svět, tak jsem se snažila všem vysvětlit, jak to mají dělat. To jsem rychle pochopila, že tudy cesta nevede, protože je to odpůzovalo, že něco v nich se bouřilo, což je samozřejmě v pořádku. Takže jsem si říkala, tak tudy určitě cesta nevede, nejlépe jít příkladem. Tak jsem si začala žít svůj život a buď se někdo inspiroval nebo neinspiroval, ale je to všechno o tom, kolik moc máme bloků a nebo taky ne, jak jsme daleko a jak jsme vyspělí. Máme se třeba obracet i nahoru s nějakými prosbami nebo už se jenom čeká? Ne, těch prosb není nikdy dost. Ještě se to, na co čekáme, nestalo. Někdo tomu říká událost, někdo záblesk. To se ještě nestalo, takže prosit klidně. Všechny svatý tam nahoře. Archanděli, nejvyšší bytosti, prostě toho není nikdy dost. A že to moc potřebujeme. A ono to vlastně i tomu člověku samotnému pomůže, protože si vytváří takový světelný kanál, buď na svoji civilizaci, nebo na archanděli, nebo na mistry, nebo úplně na ty nejvyšší dimenze. Ano, to vůbec není ku škodě. Alžbětko, pochybujete někdy? Jinak moc vám to sluší a držím palce. Přiznám se, že ze začátku jsem vás chtěl kopnout pod koleno a s těmi bránami, ale vidím, že se to mění. Hodně štěstí, Petr. No to je roztomilý. To jsem ale ten slovní obrat ještě neslyšela. Kopnout pod koleno. No díky bohu za koleno. No ale je to takový zvláštní, tak naštěstí se to nestalo. Každopádně děkuji. Jak se zněla ta otázka? Jestli někdy pochybuješ? No určitě. Můj mistr mě učil, že bych měla pochybovat do posledního výdechu. A je to v tom obrovská moudrost. On říkal, jak přestaneš o sobě nebo o věcech pochybovat. On nemyslel a priori pochybovat. On myslel neustále být ve střehu, ve vědomí a tázat se, ptát se, jo, je to v pořádku, není to v pořádku. On říkal, jak přestaneš pochybovat, tak se zastavíš ve svém vývoji. A měl naprostou pravdu, já se toho držím do teďka. A taky,
jak přestaneš pochybovat, začneš být naivní. Protože se opiješ rohlíkem, se uspokojíš s tím, co je nebo co není. A to taky není správně. Takže to zdravé pochybování, nemyslím teďkom negativní, se člověk prostě potápí ve svých pochybnostech. To ne, ale to zdravé pochybování je dobrá věc. Takže někdy pochybuju. Ono se to i samo nabízí. Pochybuju o tom, co se tady děje ve společnosti a tak. Pustím se televizní noviny a dost pochybuju. Taky radši vypínám, když se dozvím základní informace. To jsem odlehčila samozřejmě. Je to i svým způsobem zdravý, když toho není moc. Přemýšlet o životě, o sobě a tak. Děkujeme a máme tady na tebe poslední otázku. Aha. Dobrý den, Alžbětko. Jaký podle vás bude rok 2024? Bude z vašeho pohledu lepší než rok 2023? Ingrid. Každý rok jsem říkala, že ten další bude o něco lepší. A teď si netroufnu vůbec žádnou předpověď. Protože my vůbec nevíme, kdy se to konečně stane. Kdy se to konečně podaří. Ale když jsem dříve říkala, že ten rok vždycky bude o něco lepší v něčem, to znamená, že my se vždycky posuneme v nějakém tom svým stupni vývoje o kousek. Ale poslední roky, jak to temno se hodně bouří a vlastně nějakým způsobem se všechno zabrzdit, zastavit, poničit, tak už se nedá říct, že vždycky příští rok bude lepší, naopak vždycky bylo horší. Tak já jsem si poslední roky radši nějakým způsobem nesnažila dělat velké předpovědi, protože on je to takový chaos. A ta práce té druhé strany je tak náročná. To znamená, to házení klacků pod nohy je fakt snad ve všech možných, na všech možných místech, že jsem velmi opatrná a já si počkám, až se to bude dít. To, na co čekáme celou dobu. A ono se to stane. Já doufám, že co nejdřív a kežby nejpozději příští rok. Nejradši bych, abych jsme se toho dočkali ještě letos. Uvidíme. To jsou věci, které nikdo z nás neví. A moc těžký je to předpovídat. A jak jsem takhle tady na lavici měla různý astrologii a poslechla jsem si jejich předpovědi, tak jsou tak, to je jako na jazzovém koncertě. Každá předpověď je úplně jiná. A já se říkám, ono to je nebezpečné teď cokoliv předpovídat, protože všechno jinak. Ono se předpoví, že bude studený a deštivý leto a ono bylo zrovna horko a sucho. A teď si říkáš, co vlastně platí, co neplatí. A ono to už cokoliv přestává platit, protože v podstatě už je tady vlastně jenom poměr těch dvou sil a která strana konečně zvítězí. Tak to je moje předpověď a doufám, že velmi brzo zvítězí ta dobrá strana. To je jediné, co bohužel je reálný. Dvě strany, které se neustále melou, doufám, že jak je to v osudu planety, potažmo našeho vesmíru, že vyhraje dobro. Teď je jenom otázka, kdy. Takže vůbec netroufám žádnou předpověď, ono by stejně to nefungovalo. Já ani krátkodobý předpovědi už si netroufám. Jenom vím, že ráno stanu a to není velká předpověď, to zvládneme všichni, tuhle předpověď. Nicméně teď budu zase mít víc energie a času pro cesty, tak nové postřehy, nové situace ráda budu předávat dál. Moc ráda. A těším se, až se to překlopí, že to bude úplně v jiných energiích. Asi jediný, co vlastně je vždy platný, že než se stane ta velká změna, tak zůstávat ve svém středu. To si opravdu hlídat, protože ty energie jsou tak náročný, tak chaotický, ale i agresivní. A jsou to výšky pády, mluvím teď těm citlivým lidem, kteří to všechno vnímají. Že opravdu zůstávat sobě, pracovat na sobě, držet střed. Jsou lidi, kteří nějakým způsobem si žijou pořád stejně, ani nic velkého nezaznamenali, že, jenom, že je nepohoda na politické scéně a tak dále, tak k těm nemluvím, ty mě naštěstí ani neposlouchají.
Ale ti, co jsou citliví a co už ušli velký kus cesty, buďte v sobě, nepropadejte panice ani velkým hlubokým emocím. Prostě držme střed, zůstaňme v srdíčku, a protože se blíží Vánoce, tak nejenom na Vánoce, ale nalaďme se na to srdíčko. A tam je asi nejlíp, vždycky tam je nejlíp. Prostě když člověk dává lásku a snaží se o určitou harmonii v těch stazích, tak to je vždycky nejvíc. Tak to bych asi přála nám všem. Ať je líp. A je dobře i tak. Mějte se co nejlíp. Tak ať je nám dobře.